Ahoj, my jsme kapela The Travelers a účastníme se Ekopráce 2013. Ten projekt je ohledně třídění odpadu a proto doufáme, že se i vysvětlíte naší zemičku udržovat čistou. V projektu se účastní 8 kapel, my jsme mezi nima a nahrajeme každá kapela 2 songy. Z tohle vznikne CDčko, který dostanete všichni zadarmo. A celý to turné je zadarmo. Budeme rád s kapelou Vohnou, jak jsem říkal, s dalšíma 8 kapelama. Teď si to koukejte přijít, užít s náma, bude to super. Více informací najdete na ekompilace.cz anebo na Facebooku Ekompilace. Kluci, tak co je? Sedem na ně, co s tím budeš dělat? Recyklovat, prosím.